Čau lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak vyměnit přední ramena na E60. E60 má dvě přední ramena, a to tady takhle přední a přední zadní. Tady u tohohle zadního pozor, levá pravá strana samozřejmě nepasuje, na tady tenhle z té pravé u spolujezdce je potom tady ta tyčinka, co se týče náklonu světla. Takže to jdeme udělat, já jsem to bral od maile, tak jako celou nápravu, to co šlo, tak jsem zase bral v HDčku a jdeme to vyměnit. Jako první si auto oddeklujeme ze spodu, protože tam se potřebujeme dostat na vlastně šrouby, co jsou ze spod, abychom se na to pěkně dostali. A jako nemusí se to odeklovat, ale pro lepší montáž je to lepší odeklovat. Tohle a tady tohle nahoře, tady to tok. Tak si sundáme vlastně plasty, co jsou pod autem, což je jak přední, abychom se vlastně dostali na to přední rameno, tady, protože je vlastně někde uchycený zde, tak i na tady to druhý a to musím sundat zase tady tohle. To znamená, že odšroubíme všechny šrouby, tady, sundáme ten předek a pak se otočíme a sundáme ten zadek, což je vlastně tady. A potom je to tady. Dávání těch plastů vám asi ukazovat nemusím, takže já se budu nudit a střihnu to. První si povolíme tady tohle zadní rameno, abychom to vytáhli tak, jak to je na autě a nemuseli sem dávat tlumič. Protože tady to přední rameno, tak zde má málo místa na to, abychom ho potom vytlačili stěhlice nahoru. Tak jako první povolíme tohle rameno, tady na tomhle šroubu, abychom to dali pryč a nebránilo nám to ve vývěsu, to je těhlice. Jako další povolíme tady to rameno, co je tady to přední, tak tady tenhle šroub dole. Až ho povolíme, tak pak povolíme tlumič, rozevřem to, abychom tu těhlici mohli trošku svěstnout dolů a tohle rameno přes ten čep vytáhnout ven. Tak, měli jsme samozřejmě problém, kdy v té matici, která je tady, tak ten tort se projel, takže tam samozřejmě zadám. Mně se pomohlo lepšího, než to odřezat. Samozřejmě odřezat to nešlo, že jsem se tam nevešel flexou a začal jsem brát tady rameno. A tak jsem řízl rameno takhle na vejpůl, seřízl matku, mám to dole a teďka jsem dám už jenom ten zbytek ramena. No, bohužel. Teďka se musím dostat tady na tohle přední rameno. No a nečekaně opět Torx. Tak je zase vřití, takže bezvadný. Už ho tam nedám, teď to nepovolím nijak, takže já vezmu flexu a normálně ho tady uříznu. Uříznu to tady tak někde mezi tou matkou a podložkou, ať zbytečně neberu tu těhlici, takže to tady říznu. Jako další varianta je teda jako svářička, ještě že bych tady bodnul nějakou tyčku, prostě třeba takhle jako imbus nějaký, že bych tam zabodoval, ale na co to budu bodovat, když to můžu říznout, že jo. Tak, máme to tam rozřízli. Čep nám vylezl ven, ale tak jak jsem říkal na začátku, vadí nám tam prostě ten tlumič, takže já to pak tady povolím, trošku to svěsím, vytáhnu ten čep a je to. Teď se podíváme tady na rameno, jednoduše teďka tady povolím to tady, vytáhneme to ven, nasadíme okamžitě nový, ať to tam je co nejdřív, ať to tady neplaná.
tak, jak to má být. Pluvězec hotový, teďka dělám z pluvězce, tady už to mám teda vyměněný, pěkně pevný. Každopádně nemusel jsem to řezat tak blbě jak tam, to rameno, já teď jsem si to uvědomil tady na téhle straně a udělal jsem to tak, že jsem to samozřejmě povolil tady, pak už to dál nešlo povolit, takže jsem to tady nahříval, taky to nepomohlo, takže jsem to dostal sice od sebe, takže jsem to uřízl, ale abych to uřízl a neřezal to rameno jak debil prostě tady, tak jsem si to uvědomil později, normálně jsem povolil rameno tady, vyvěsil jsem to a dostal jsem se krásně flexou. Nevím, proč je to napadlo tady, asi protože jsem spěchal a natáčel a teda. Ale tady je to prostě v pohodě. No každopádně, tady to rameno, vidíme, tyhle, to je moje vůle jako kráva, to, ten čep je prostě v prdeli. Takže tady máme novej, takže já s ním pak jako zakroutím na autě, jo, až to vyměním, ale jako je prostě vylítaný. Fakt. No výměno, fasák tam ještě stále mám na to, abych měl rozevřený tlumič, ale ukážu, že ono to asi nepůjde vidět úplně na tom videu, jo, ale prostě je to znatelně, je to znatelný rozdíl mezi tím, jak to jde stíž a ta předchozí byla vylítaná. Tak, ramena máme na autě, v předchozím videu jsme udělali i tlumiče a kosti, takže teďka je to zkompletovaný. Já mám teda už po geometrii, ale samozřejmě pro vás, když uděláte nějaké takové větší zásahy na nápravě, ať přední, tak zadní, tak určitě je dobrý si zajet na geometrii, ať vám to celý seštelujou, protože ten podvozek prostě posedá, tak jak to máte vylítaný, tak to posedá, ta geometrie je úplně jiná, než když tam pak dáte nové věci, tak vám to úplně, prostě nebude to sedět. Bude to se sjíždět gumy, může vám to udělat úplně fakt jako bordel. Takže doporučuju fakt zajet na geometrii. No, já doufám, že vám tenhle video nám pomohl. Určitě nezapomeňte dát komentář, like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.